Čau párci, já vás vítám u nového videa. V tomhle videu se budeme věnovat tady šestce, ale předtím, ještě než se tomu autu budeme věnovat, tak jsem vás chtěl poprosit, pokud ještě nemáte odběr, tak zvažte ho tam dát, protože vás čekají zajímavé věci. Nebude to jenom o šestce, bude to i o dvojce, o té trojce, na kterou se hodně z vás jako ptá, jestli ještě mám, tak ji samozřejmě mám furt. A dokonce budeme předělávat i asi kedy na nějakého lehkého kempra. Takže myslím si, že vás čeká plno zajímavého tady na tom kanále do budoucna a můžete se třeba i něčemu přiučit, může vám tam být nějakým způsobem užitečný. Takže určitě to zvažte, budu rád, když to tam dáte. Samozřejmě koukněte se i na moje webové stránky danhanuš.cz, kde je nějaký merch, nějaký fotky třeba a samozřejmě můj Instagram, kde jsou nějaký fotky tady s autama. Takže to bylo jenom tak na úvod. Teďko já to tady chci připravit klukům. Já jsem si tady vlastně ten zvedák celý posunul doprostřed, aby se okolo toho auta dalo chodit. No prostě bylo potřeba místo, tak jsem to přesunul tady doprostřed. Vysál jsem to tady celý, tu garáž. Bylo to fakt teda jako náročný, protože tady bylo hrozně moc prachu a jak víte, prach jak při lakování, tak při tom lepení těch folií vůbec jako nepomáhá. Spíš škodí. Takže jsem se to snažil co nejvíc jako klukům připravit. A teďko teda budeme sundávat nárazníky. Vy už jste teda viděli asi nejspíš nějaký video u kluků na YouTube kanále, s kterým jim vlastně teďko pomáhám, takže jsme se domluvili, že tam upřednostníme vlastně to auto, jak to bude vypadat, ten polep, nějakou práci z toho, takže kdo tam ještě nebyl, tak určitě se tam zvažte kouknout, taky jim dát odběr, protože tam chystáme docela zajímavé věci, takže linky vám nechám dole. A my jsme se domluvili i s klukama na tom, že vlastně to chceme mít jako hezký, chceme to udělat fakt hezky. Proto odstrojuju ty nárazníky, aby se kluci dostali tady do těch spár všude, i tady vlastně, tady dole, aby to bylo všechno hezky zahnutý, aby se to neodlepovalo, pořádně to začistit, odmastit to, protože jako pak, aby se to někde odlepovalo nebo něco, to se mi potom nechce řešit tady u té folie. Je to úplná novinka, jde o Inozetek tady vzadu za mnou. Zvolili jsme teda, kdo ještě neviděl, tak zelenou, takovou pastelovou zelenou, je to khaki green, super gloss, myslím, že to je nazvaný. Jde o to, že ta folie je úplně novinka a má to hrozně velký lesk. Není tam skoro žádný pomeranč, což se mi třeba nelíbilo, když jsme vybírali barvu původně třeba od 3M, tak prostě tam jde vidět ten pomeranč a to já jsem nechtěl. A matný auto jsem taky nechtěl mít, tam je ten pomeranč daleko menší u té folie, ale tohle to byla jasná volba, jako když to přišlo, ta barva je úplně super. Ještě jsem váhal na tou fialovou, ale myslím si, že ta khaki green bude jako velice dobrá. Chystám se to teda ladit i s černou lesklou a nějaký doplňky budou i ve žlutý, nějaký polepy a tak. Budeme tam dávat jako číslo na dveře, budou tam rychlý pruhy, bude to takový do race stylu, budou tam tire stickers, který jsem si vyráběl, myslím si, že to auto bude zase zajímavý. Já to celý mám vymyšlený už, mám to v počítači a klukům vlastně jenom dám tu předlohu a oni to převedou vlastně z té grafiky na to auto a tohle mě na tom hrozně baví. Takže je to super a jdem se do toho pustit, jdem to odstrojit, aby se tam kluci mohli co nejdál jako dostat a co nejlíp. A prostě jim to připravíme. Honestly, I don't know who the fuck to trust, is he my friend or my foe? I'm a exit bro, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm bad. Takže tohle je zadek lehce odstrojený. Je to úplně brnkačka to odstrojit. Teďko jsem se tady štval trošku s těma lemama, protože tady to je většinou špinavý. Takže tohle to i tady zatím, z té druhé strany jsem to hezky očistil, aby se to tam přilnulo, ta folie, aby se to nikde neodlepovalo. A já jsem to čistil minule, ale jak se můžete všimnout, tak je to docela do špinavý a tady to musím vyčistit, protože já bych pak neměl klidný spaní. Takže ještě potom jsem dal tadyhle ty držáky toho nárazníku, sundal jsem ty vnitřní světla, aby se tady kluci všude hezky dostali. Ten znak si myslím, že nebude potřeba sundat, ale uvidíme, to řeknou pak kluci. Jo, jinak tady jde vidět, jak tady je všude úplně ta špína, to je hrozný, jako. Pak se právě stává to, že jak to rezonuje nebo něco, takže se to
vydře, protože to fakt z toho normálně nejde, takže... To tady mám ten all-purpose cleaner a tím to beru. Takže tady jsem tam zase ten držák. A to samý potom tady. Musím celý očistit a myslím si, že to bude dobrý. Potom se pustíme teda na předek a bude to tak nějak připravené. Ještě kliky vlastně by se měly sundat a bude to cajk. Tady jsem to hezky zavoskoval, jak to tady bylo lehce, jak do mě šťouknul ten děda. Tak jsem to zavoskoval, aby to tam neto, protože tam pokřupala lehce ta barva v tom tmelu tady. Takže jsem to zavoskoval, aby byl klid a je to buř cajk. I want a yacht and a ranch, yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking can't. Yeah, I go over anything like ranch. Had to tell my old hoes, bon voyage like I'm in France. Hey, now I eat hors d'oeuvres and get them served at my events. Hey, fuck up on my face, please and thank you in advance. Hey, hey, I'm like, hey, yeah, you know the game. Ice all in my veins, yeah. Bitch, ain't nothing changed. I got money in the bank, yeah. And a Roth IRA. Put the drinks on my tab and a bitch on my lap. And oh yeah, I go over anything like ranch. Facts, think I want a yacht and a ranch. Yes, hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss. Tak předek mám sundaný. Jen bych vám chtěl říct, dávajte si pozor, kolik vody máte ve ostřikovači. Mě to tady trošičku vyteklo. Ale to je nic oproti tomu, co je tady. To je normálně každý, kdo máte šestku nebo i pětku, myslím si, že i sedmička, to bude furt to stejný. Koukejte, jak se tady drží ten bordel za tím podběhem, takže doporučuji vyndat, celý to vyčistit a vyvoskovat normálně. To já udělám, protože tohle je šílený. Jako. To je hrozná ostuda, já bych normálně nespal. To je fakt strašný. A to jsem tady luxoval, že jo? Hezky. Takže si to dá znova. Ale pro kluky teda to máme připravený. Myslím si, že ještě vyndám světla, aby to bylo úplně jako to. Ty tady držíš stejně tady, tam se hezky dostanu. Takže to bude to. I've been on the west side, cause it's where I stay. I just made a thousand, blew it in your face. I've been going in, oh, I'ma close the case. I can't wait no more, man, I gotta blow the day. I've been on the west side, cause it's where I stay. I just made it. Takže párci máme připraveno, předek sundaný, komplet. Ještě teda zbývají sundat kliky a pár drobností jako emblemy a z nárazníku značka, to musím ještě vyřešit. Ale jinak takhle by to bylo připravené na ten polep, jsou sundelní podběhy, aby se fakt kluci dostali hezky tadyhlenc do těch částí, že jo, takhle, aby se to dalo zahnout hezky. To samý tadyhlenc v tom, u toho světla, aby to hezky se všude dostali. A myslím si, že to bude dobrý. Takže takhle obejdu to celý. Myslím si, že příprava jako dobrá na polep. Ty emblemy ještě teda sundat a je to z toho nejhoršího vyčištěný, takže potom jenom odmastit a myslím si, že to bude v pohodě. No, takže kluci už jsou na cestě sem ke mně a já teda jen tady ještě připravím kapotu, protože tam jsou takový sekance a zbrousím to tisícovkou pod vodou, aby tam prostě pod tou folií nic nevylejzalo. Protože pod tou folií opravdu vyleze úplně všechno. Co tam jsou ty nevykonalosti na laku, tak opravdu kornatý lesklý vyleze toho opravdu dost. Takže to tam mít nechci, takže to teďko zbrousím tisícovkou pod vodou hezky všechno a rovnou se to na to může nalepit a bude to cajk. Fuck with these rat guys, dropping her on and she bad times. Taking her back by her ass, I think she in love with my cat size. Put her all like bad boys, been giving her cash, please.
phone got a hobby, counting these racks in my pastime. Got back on me, take a champion, man, out of tragedy. My bitch, you look a masterpiece, I'm gonna try like a cavity. If Trump asks me questions, ain't tell shit. I just don't get to the Benjamin, spend it on my bitch, on my battery. Charge top, unless you shit. She my boss, I give me Takže kluci už přijeli, vyzkoušeli jsme si tady na Blatníkách, jak se s tím pracuje. Já musím říct, že kluci jsou jako hodně zkušení, jde to na to znát, protože je to velká paráda za mě. A já jsem teda tady zbrousil ještě tu kapotu, protože tam byly nějaký sekance, takže to jsme jako zahladili, aby to prostě pod tou folií nevylezlo, protože pod tou folií prostě vyleze úplně všechno. Teď to tady řešíme. To je vlastně ten bok, tadyhle to celý, vlastně od té střechy, tadyhle se celý kus, to bude lepený v jednom kuse. Dali jsme tady řezací pásku. Já jsem totiž tady říkal nic, ale to není pravda, je to páska. Takže tohle jsme tady takhle nalepili, bude to tady pocadně, jestli to bude vidět, jestli to tady zaostří. Jde to asi ho vidět. Takže to, takže tady pocadně to bude lepený. A celý jsme to teda odmastili izopropyl alkoholem. To samý, proto jsem vyndával vlastně ty podběhy, aby se to odmastilo i tady, aby se tam hezky zahla ta páska, aby to nedělalo nějaký blbosti, aby se to neodlepovalo. A to samý víčko jsme vyndali prostě celý, aby to bylo hezky odstrojený a myslím si, že to je připravený na hezký pole. Smoking on good though, whistle from Pluto. Pass it like Saturn, I didn't ring. Paying on my table, it's nothing you bring. I just want blue notes, I just want euros. Smoking on good though, whistle from Pluto. Pass it like Saturn, I didn't ring. Paying on my table, there's nothing you bring. I cannot fuck with these red guys, dropping on and she bad times. Taking a bad bird ass, I think she in love with my cat size. Put it all like bad vibes, can't give me no cash, boo. Don't get a hobby, counting these racks in my pastime. Got back on me, take a champion, man, with a tragedy. My bitch, you look a masterpiece, I'm gonna try like a cavity. If Trump asks me questions, ain't telling shit. I just don't get to the Benjamin, spend it on my bitch, on my battery. Charge top, unless you shit. She and my balls, like giving it. Cry, you know that I'm getting it. I don't do no office, dream on me, I'm trash. Talk to the cops like Kanye. Pick out 2,000 on Andy. I just want blue notes, I just want euros. Smoking on good though, whistle from Pluto. Pass the lights out and I didn't ring. Paying on my table, it's nothing you bring. I just want blue notes, I just want euros. Smoking on good though, whistle from Pluto. Pass the lights out. No takže my jsme s klukama teda dokončili tady přední nárazník. Prostě už je to ready na to být nasazení na auto. Dokonce jsme teda vylepili i tady ten vřit, protože by to pak, tady by byla moc velká mezera, což by se mi nelíbilo, protože tady vlastně půjde pak na to auto i splitter. Takže tam by byla moc velká černá mezera, takže jsme ten, co byl originálně černý, lesklej, tak jsme ho udělali do barvy auta. Takže to je připravený. Fakt hezká práce jako. No a teďko teda bychom si mohli říct něco o té folii, jelikož je to novinka, kluci s tím dělali i poprvé. Mohli by nám říct teda, jak se s tím dělalo a jaký na to mají názor na tu folii. Já jsem jako hrozně moc spokojený, vypadá to dobře, je to jako úplně nikde jinde, než co bylo předtím, si myslím, za mě teda. Tak můžeš nám se svěřit, co, jaký z toho máš poznatky? Takže ahoj, zdravím. Tak, já jsem tady připravil dva vzorky, první je novej teda Inozetek a folie od 3M, řada 1380, což cenově jsou tak srovnatelné folie. Takže takhle se dá vidět, jaký v nich je rozdíl. Kdo se trošku v tom pohybuje, tak ví, že matné folie byly vždycky jakoby v pohodě, ale lesklý mají takovou vždycky jakoby strukturu. A ten Inozetek se to nějak tvrdil teda o sobě, že to nějak odstranil. Což myslím, že se mi docela podařilo. Folie se dělá docela dobře, má na sobě ještě ochranný film, který se před instalací má snudat, to je jenom přepravní, podle té návodu, co oni dodávají. Nalepení určitě ne, to by se špatně tvarovalo. Hodně by se s tím trápili. Hodně by se s tím trápili, přesně tak. Takže tadyhle to vidíme, takže třeba pokud 3M-ko má folie podobnou, že jsou schopni to taky ocenit, tak pokud budou chtít, tak budeme rádi, když pošlou, ať to můžeme porovnat,
si ukážou taky něco lepšího než tady, třeba tadyhle to, protože to ve srovnání s tím je to úplně fakt někde úplně jinde, jako když si kouknete, pomeranč tady jako je opravdu jako velký a tady je to jako fakt lesklý, když takhle přejedu. A i co kvalitou, co se týká, samozřejmě pak se to uvidí třeba postupem času, za třinku už můžu třeba říct, že zrovna taky není úplně Fallen nejvíc jakoby trvalá, takže uvidíme, jak to bude vypadat. No. Mm-hmm. Zatím je taková zkouška, uvidíme, co to udělá s postupem času. A ještě si můžeme ukázat rovnou tady ten vzorník, co nám poslali. Vlastně od Inazeteku. Jsou tady různý varianty. Já si myslím, že cenově to vychází i vlastně to 3M-ko stejně jako ten Inazetek. Hodně podobně, no. Nebo hodně podobně. A tady to je vlastně ta Kaki Green, to co mám na autě, a pak jsou různý takovýhle barvy. Tady je na tom vždycky ochranná ta folie, jo, takže... Mají docela celkem vychyňací lhuty. Jo, přesně, rychlá dodací lhuta. My jsme to objednali, bylo to tady asi za 2 dny možná. Nebo jak dlouho to trvalo. Jo, 2 dny. Tak se objednalo, tím důležitě. Takže takovýhle jako fakt je to... Jako ono to ani nechce zaostřit, já to zaostřím takhle tady. Na prst. Není tam ani klasický voskový papír. Tady je Nardo Grey. To si myslím, že by taky pro hodně lidí mohlo být zajímavý. A je to opravdu bez toho pomeranče. Tady to je taky hodně zajímavá barva, teda je to. Já to musím dát takhle, aby to bylo vidět vůči světlu, jako. Taková hodně měnící, jo, oni to nezahostří normálně. Teď. Hodně zajímavá barva. A potom ještě tohleto, to je taková baby blue, myslím, že se to i tak jmenuje. Ne, to je super gloss Miami. To je taky velice zajímavá barva, ale úplně na toho golfa, jako jo, šlo by to, ale to khaki green je daleko lepší. Já jsem teda ještě váhal do poslední chvíle mezi tou khaki green a touhletou, protože mi to připomínalo hodně z dvojky golfa z Fahrenheit. Je to fakt hezká folie, jako tohle taky. Všechny, takže já si myslím, že jako dobrý. Jako je to fakt, tak když se koukneme tady třeba, je to fakt hezká jako folie. Hodně podobná jako laku. No takže tohle to by bylo teda od nás všechno. A pokud byste si chtěli nechat polepit auto tady od kluků, tak si jim ozvěte na Instagram nebo telefonicky, kontakty necháme tady dole. A samozřejmě sledujte nás na Instagramu, tady na YouTube a mějte se hezky, těšte se na další videa, který tady budeme tvořit. Tak jo, mějte se, ahoj. Jo a ještě jedna malá věc, tady to není poslední video s tady tím golfem, budeme vlastně ještě dodělávat grafický design, takže opravdu je se na co těšit, nezůstane to takhle holý. I když takhle už je to dobrý, takže mějte se hezky, ahoj.